jdem na samotné počítání, jednoduché počítání. A teďka vám dám tři příklady. Jednoduchý poruch pH, jednoduchý, přímej. To znamená, je buď jenom jedna příčina a potom nějaká kompenzace. Jo? Ale co vy si pořád představujete, je ten vzoreček původní, zjednodušený, ty Henderson-Hasselbachovy rovnice. Vlastně, že jo, proto nabíráte bikarbonáty a CO2. A HCO3 a PCO2. A tohle si pořád představujete a víte, že tohle je respirační složka, tohle je metabolická složka a víte, že bikarbonát beru jako zásadu a CO2 beru jako kyselinu. Jo? A to je jediné, co potřebujete vědět. A musíte vědět ještě ty normální hodnoty. Tak mi povězte, kolik je normální hodnota CO2, parciálního tlaku CO2 v arteriích. To je důležité. Hezký číslo 40. 40, jo? Používáme americké jednotky u nás, protože kdo si má pamatovat kilopaskaly, jo? Takže 40 torů, tory čely, to je to samé, co milimetry Hg. To je CO2, normální. No a ten bikarbonát, to je to číslo, co byste měli umět, od dneška určitě je jako den 24 hodin. Jo? Tak. No a teďka vám dám příklady a zkuste si to sami teďka vyřešit. Je to fakt jednoduchý. Jednou vám to ukážu, už budete vidět, jaká by je. 7,02. CO2 bude 16. Tor je... Jo, co bobnu. Tam dá milimetry Hg. A bikarbonát je 4. Tak a teďka mi zkuste milimoly na litr. Jo. Teďka mi zkuste z tohohle, a všichni si to udělejte, dávám minutu, zkuste si říct, jaká je to porucha. Chci vidět, jestli je to acidoza, alkaloza a jaký typ. Metabolická nebo respirační. Takže vlastně musí vám dojít, co bylo primární a co je třeba kompenzace toho. Tak nějaký nápady, co by to mohlo být? Metabolická acidoza kompenzovaná respiračnou kalózou. Perfektní. Jo? Jo? A proč? Proč? Pojďte. Tak ono výchozí je to jednoduchá porucha. Kdyby to byla kombinovaná, tak nikdo z nás pořádně neví, to je hrozně složitý potom vymýšlet. Ale když je to kombinovaná, tak když je to jednoduchá, tak vidíte, že vycházíte z toho, že je kyselý ten dotyčný. A která z těch hodnot mi jde v ruku v ruce s tou kyselostí? 16 torů CO2 a nebo ten nízký bikarbonát? No je to jasně bikarbonát, že jo? Jsem kyselý, tak jsem tady to mi jde, tohle to je taky kyselý. Ztrácím bikarbonát zásadu, tak jsem kyselý. Když ztrácím CO2, tak jsem zásaditý, že jo? Takže tohle mi koreluje s tímhle. A to znamená, nejdřív jsem byl kyselý a tohleto jenom reakce těch plic začaly hyperventilovat, jo? Jasný? A vyfoukali jste si trošku CO2. Takže přesně metabolická acidóza, jo? Super. Tak jdem dál. pH se rovná 7,48. CO2 se rovná 47 a bikarbonát 34. Už tam nepíšu ty jednotky, tak. Tak pojďte mi říct, co je tohle za poruchu. Metabolická alkalóza? Tak, koukejte. Je tady alkalický ten. Je tohle to alkalóza? Je to alkalóza. Je tohle alkalóza? Ne, to je acidóza, že jo? 40 hypoventilů, ještě mi to stoupne, takže správně je to metabolická alkalóza, jo? Skvělý. A poslední příklad. pH se rovná 7,26. CO2 se rovná 60 a bikarbonát se rovná 26. Jo?
Tak co by to mohlo být? Bezprční acidóza. Jasně, jo. Takže acidóza, tohle to mi jde v ruku, tady 60 hypoventiluje, takže je kyselý, a tohle to je alkalický, že jo. To je reakce na tu hypoventilaci až, takže je to respirační acidóza, jo. A samozřejmě my se vás hlavně budeme ptát na tady ty jednoduché změny pH, jo. Takže třeba zadržu dech, tak mám hypoventilaci, stoupá mi CO2 a ledviny za chvilku na to začínají reagovat, ale samozřejmě, když je to hnedka, tak nějak nereagujou. Jo? Jde o to, že když už hodně bude třeba zvýšený ten bikarbonát, tak to znamená, že třeba někdo má COPD, je kyselý, respirační acidózu, a ledviny to začaly kompenzovat pořádně. Jo? Takže i tohle prostě by se třeba srovnávalo. Vždycky jde o to, jak je těžká ta první primární porucha a potom, jestli to dokážou teda úplně srovnat nebo ne. Jo? OK? Jo, ale tohle to asi všichni chápete, je to tak? Vždycky vám to vychází, když je to jednoduchá porucha, tak vám to vychází s tou alkalózou, vždycky jenom v jedním směru nebo acidózou, tak. Děkuji za vaši pozornost a nezapomeňte začít odebírat. A také si nezapomeňte zkontrolovat popis níže pro doplňující otázky či materiály.